Takže já vás vítám u druhého videa, u druhého dílu, kde jsme vlastně předtím se dívali, nebo jsme si rozbalovali tady ten proutek a do druhého videjka jsme hodili tady to, co jsem si objednal, tady ty drobnosti, tady tu bižutérii. No, takže bižutérii koupil jsem taky od značky Berkeley, tady fluokarbon, vlastně 52 na 16,5 kg, takže na návazce. Tady to nevím, proč jsem kupoval. Kámo, já jsem koupil na prd. Asi, nebo nevím. No, tady mám jigovky, který mi teda přijde, že jsou malý na to, že jsem to koupil blbě. Ale nevím, uvidíme. Já jsem jel prostě podle čísla. Tady mám nějaký 2 ocelový lánka od Delfinu. Takovýhle, to jsem vzal jen tak jakože navíc, že se to třeba bude hodit. Potom tady mám nějaký karabinky s obratlíkama, tady od Z-Fishe. Tady to ani nevím, od čeho je. Taky od Divey. Tady ty karabinky s obratlíkama. Mně je jasný, že jsem asi koupil něco zbytečně nebo tak, ale tady taky karabinky s obratlíkama, jiná velikost a oni mi dali 2x to samý. To ani nevím, že jsem vzal 2x, ale OK, tak máme 2x, nevadí. Nevadí. Tady to nevím, co je. Jo, to jsou jigovky. A ty už jsou těžší a i větší. A je to velikost 6.0. Jonáš teda měl na webu, že 6.0 by měla být v pohodě na to. Takže doufám, že tohle je cajk. Já jsem si chtěl koupit tady tam ten, ale nevěděl jsem ještě jaký, jak jsem říkal, to koupím potom. To ještě objednáme. Ale tohle z toho asi už bude... Nevím, no, mně to přijde málo teda. Že jsem možná měl vzít a je větší. Tady ty offset mini jsem koupil úplně blbě, to jsem se blbě podíval, takže ty mi jsou zatím na nic, ale určitě do budoucna využijem. Jo, tyhle jsou ještě větší, ale lehčí, takže tohle jsou 7, to jsou 7.0. Tak když tak, jako to se nestratí, stálo to pár korun, takže asi tohle to bude líp. Já mám pocit, že v jednom videu on říkal, že on to vychází tak nějak za to R-ko přibližně, ten hák. Ale přijde mi, že když ta štika to vezme, že to nedošáhne. Takže možná budu muset koupit ještě něco. Možná 8. Uvidím, napíšu Jonášovi, zeptám se. Takže to jsou jigovky, těch je tady kolik? 5 kusů, to se nestratí, tady jsou 2 kusy. Pak jsem si koupil tady ty od Westinu, tady ty 2 twistry, nebo co to je? Shadeze, Slim, nevím, jak se to říká. Ty jsem jim tak vzal navíc, že tam měli v nějaký akci. Myslím si, že to se bude hodit určitě. No a tady je to hlavní šňůra, kterou budeme potřebovat. Takže je to na 18 kg, 19 je tam 150 metrů, je to Sick Braid a tahle je v té barvě tmavě zelený. No. Chtěl jsem nějakou jinou, ale neměli, takže já si myslím, že tady to bude úplně cajk. To vypadá jak vlasec. No, ale tohle to bude muset namotat na naviják. Takže budu muset zjistit, kolik vlasce a kolik tady toho tam budu potřebovat. A OK, tak tohle je všechno teda, co jsme objednali. Já ještě budu buď to objednávat, nebo si tady zajedu vedle do města k nám do rybářství, podívat se, co tam mají. A uvidíme. Ještě napíšu Jonášovi, jestli ty jigovky jsou v pohodě, nebo mám koupit větší. Protože já když chodím skrz ty weby, co jsou na internetu, tak vůbec nevím, co je co, kolik toho tam je. Je toho tolik na výběr, že já prostě nevím, co mám koupit, co mám vybrat.
ale myslím si, že prut jsem vybral dobrý. Nástrahy tady nějaký mám ještě z dřívějška, takže já si myslím, že máme na co chytat. A to je všechno pro dnešní video. Takže se brzo vidíme od vody, zkusím natočit nějaký videjko z toho, jak půjdu poprvé k vodě. Půjdu tady na jeden rybník, kousek od nás, takže určitě se můžete těšit na nějaký video z první chytačky po 10 letech, což bude vlastně přílaž, takže já doufám, že aj chytneme nějakou rybu. GoPro zatím nemám, to budu muset pořídit, takže to natáčení bude takový trošku divočejší. Nebude to asi úplně vončo, ale věřím, že postupně budou ty videa a content tady na tom profilu lepší a lepší. OK, tak já vám děkuju, že jste sledovali, že jste koukali, nezapomeňte zase hodit odběr, like a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Eventuálně můžete napsat, co byste třeba chtěli natočit a tak. Takže jo, mějte se krásně a užívejte život a ty chvilky u té vody. Mějte se krásně, čus.